z francouzského seriálu. V hlavních rolích v českém znění Zdeněk Hruška, Otakar Brousek mladší, Marek Holý a Radka Přibyslavská, Anna Remková. Kriminálka Paříž. Normální? Jak můžete chodit uprostřed silnice? Jste zraněná? Pomůžu vám. Ne! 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 Skládačka. Jean možná na hranici neumřel. Pierre Morin, kriminálka. Jsem na místě vraždy, nemůžu dlouho čekat. Volám z mobilu té dívky, nic jiného jsme u ní nenašli. Neznám, to bych nechtěl, abyste mi zjistili totožnost. Řekněte mi její jméno, nebo vám přišiju překážku při výkonu služby, jasný? Dobře, díky. Podle operátora se jmenuje Laura Lagrangeová, její 22 let a bydlí v 15. obvodě. V 15. obvodě? To není daleko. Ale pěšky nepřišla. Domů se určitě nevracela. A podle svědkyně, která nám zavolala... Neznáte ji? Ne. No jo, spíše tady bloudila. Nazdar všichni. Ahoj. Poloautomatická Beretta, model 70, ráže 7,65. Chybí 3 náboje. Jeden vystřelila tady. Jo, mám nábojnic. Pokud byl zásobník plný, zbývá zjistit, kde vystřelila další 2. Tričko je celé od krve, ale na hrudi nemá zranění. Ona se nezastřelila? To mi řekla hlídka, která sem přijela, já to neověřoval. Tak na co umřela? Na nic. Je naživu. Tep 120 za minutu. Rychle, musím jí dát injekci beta-blokátor. Zorničky rozšířené, rychlý tep, zvýšená teplota. Asi předávkování. Už se o ní postaráme. Na áro. Igo, Natalie, pojďte sem. Tohle jsem dnes ráno našel na stole. Přečtěte si druhou stranu.
Kdo to sem dal? Charakteristika písma. Neříká ti to něco? To je náš bomber. Na co si to hraje? Jestli mě chce zabít, dobře, ale jestli má informace o Jean, nedává to smysl. Měli jsme pravdu, ne náhodou dal bombu do kostela, kde se zženil. Jean možná na hranici neumřela. Co tím chce říct, ha? Že přežil atentát, ne? Jenom klid, všechno je jen možné. Podle mě blafuje. Proč by někdo z komanda měl mít o Jean informace? Dost. Takhle se chytneme do jeho pasti, chce nás vyprovokovat. Soustřeďme se na fakta a reálné údaje. Z téhle fotky vyplývá jedna věc. Že je schopný dostat se do laborky i v noci. Takže ví o všem, co děláme. Natalie, zjisti u ochranky, jestli nenašli stopy po vloupání do budovy. A pokud ne, sežeň seznam lidí, kteří vstoupili do budovy mezi 8 večer a 7 ráno. Jdu na to. Fajn, já se soustředím na sekvencování DNA a rozšifrování té zprávy. Jo, Igo, prosím tě. Podívej se na ty fotky, já musím hned do nemocnice. Konečně. Jak dlouho je v bezvědomí? Co ji našli na ulici? Má zvýšenou teplotu, ale srdeční tep se stabilizoval. Co jsi vzala? Podle analýzy nějakou syntetickou drogu. Derivát metamfetamínu. Střílela na někoho? To nevím, zeptej se Žily. Kromě řidičky, kterou minula, jsme nic nezjistili. Potřebujeme vědět, odkud se vynořila. A čí je tahle krev? To tričko je skutečně její. Krvácela z nosu, to je jisté. Následek předávkování. Ano, tady ano, ale pokud jde o břicho, ta krev určitě není její. Měla ji také na kalhotách. Udělám rozbor. Co máš ještě? Nic moc, na těle žádné zranění a taky žádný náznak nedávného sexuálního styku. Tohle je zajímavý. Skvrna od barvy. Ještě čerstvá. Výborně, udělej rozbor. Pane Lagrange, prosím vás. Pusťte mě, chci vidět svou dceru! Loro. Moje Loro, co se ti stalo? Pak na to budete mít čas. Moje Loro! Ta zbraně je vaše, pane Lagrange? Ne, proč? Měla ji u sebe, když jsme ji našli. Zřejmě ji použila a vystřelila na tu řidičku. Proč? To přece není možný. A předtím vystřelila ještě někde. Dvakrát. Ale nevíme proč. Podařilo se mi zjistit výrobní čísla. Před 3 lety ji ukradli v Lyonu z obchodu. To se dost nacestovala. Sejmul si otisky? Jo. Ty napravo jsou Lory. Úplnej galimatyáš. A ty vlevo? To nevím. Nemají je ani v kartotéce. Marku, pojď se podívat. Analyzovala jsem skvrnu, kterou měla na prstě. Jde o barvu ve spreji. Je dvousložková. A slouží k lakování karosérií. Sprejeři ji používají na svoje tagy a grafity. Zřejmě z obchodu jejího otce. Má prodejnu a opravnu motorek všech typů. Našla jsem něco, když jsem prohlížela Lořinu bundu. Spadla do bláta? Nevím, kde k tomu přišla. 14 dní už nepršelo. Podívej. Něco jako mech řasy nebo lišejník s hlínou. Bude to z nějaký vodní nádrže.
močálu, řeky nebo rybníka. Dám to na analýzu, abych zjistila, co to přesně je. Snad se dozvíme, odkud Laura přišla. Musíme najít ty dvě střely, které vypálila. Už to mám. Natalie, máš už výsledky rozboru Lořiny krve? Ano, hned přijdu, Žili. Marko? Omluv mě. Po tom člověku, který k nám v noci pronikl, se nenašly žádné stopy vloupání do budovy. Přišel legálně. Ověřila jsi seznam? To šlo jako po másle. Jediný, kdo v noci přišel do laborky, jsi byl ty. Cože? To je číslo čipu tvé karty, ne? Ano, ale já byl doma. Kartu mám tady. Vysmívá se mi. Provokuje mě. No právě. Musíme ho mít na kamerách, ne? Není tam skoro nic vidět, jenom stín. Poradil si skvěle, pohyboval se přesně v mrtvých úhlech. Nejenže dokáže sfalšovat elektronický čip, ale taky se dobře vyzná v budově. Třeba nás stále pozoruje. Mám něco udělat? Ne, zatím nic. Marku, pojď sem. Předpokládám, že chceš vědět, komu se podobá náš bomber. Ještě se maskuje, ale to je dobrý začátek. Jeho DNA? Jo, stačí prohnat databází. A modlit se, aby něco vypadlo. To je složení drogy, kterou si Laura vzala. Jod, fosfor, chlorovodík, isosafrol, metanol, benzen, soda, 50 mikrogramů na mililitr krve. Co je to za drogu? Výbušná směs, 100% domácí výroba. Ten, kdo to vyrobil, je vrah extra třídy. Taky jsem nechala vyhledat DNA, už by měly být výsledky. Z krve, co jsme našli na tričku? Podívej, krev tří různých lidí. Lory a ještě dalších dvou osob, muže a ženy. Tak to bylo pěkný krve prolití. Ne! Ne! Musíme je najít. Co konkrétně hledáte? Ještě nevíme. Chceme zjistit, kde byla včera vaše dcera. Je to důležité. Ateliér je nahoře. Spíš bychom chtěli vidět pokoj. To vyjde na stejno. Nemůžu uvěřit, že by někoho zabila. To určitě není možný. Dcera je úplná umělkyně. Živí se tím? Ne. Mám zákazníky, co chtěli něco koupit, ale odmítla. Dělá to pro sebe. Její matka? Ano. Zemřela, když bylo holce 12. Rakovina. A včera jste svou dceru viděl? Jo. Stavila se tady pro svůj skútr. Bylo tak kolem 11. Jaký model skútru dcera má? Tady tenhle. Sama si ho nabarvila. Užívala vaše spreje k malování přes šablonu? Jo, vždycky je šlo hlava ve skladě. Nevím, kolik jich spotřebovala. Byly to obrazy a grafity. Ukážete mi nějaké její grafity? Holden Caulfield. Kdo chytá v žitě? To od Salingera. Jo, jasně, od Salingera. Kdo je to Emily M? To kdybych věděl. Moje dcera žije v úplně jiném světě. Maluje, píše básně. Celý noci tráví tím, že píše svůj deníček na internetu. Bloguje? Určitě psala blogy. Zavináčblog.com, Lořin blog. Páni, ta tam toho napsala. A zřejmě se i natáčela. Jo, prohlídnem si to. Chtěli mě zastavit kopanci iluzí, zavřít mý štětce do nebe bolesti. Jen útok havranů požírajících moje sny. Až Laura vyhasne, Emily se rozzáří a její srdce začne tlouct. Jak jsme si mysleli, je pěkně zmatená. Každý den směřujeme dolů k peklu, krok za krokem, bez odporu, přes temnoty. Je krásná, smrtelná jako kulka, ztracená kulka, slyšíš mě? Už jdu. Jo. Ale stejně si myslím, že je schopná zabít dva lidi. Teta Karel ti posílá pusu. Včera jsem jí volal. Přijede o víkendu, když jí bývalej pohlídá děti. Tomas asi zase vyrostl. Co bych ti tak ještě řekl?
jsem najednou pryč, mám pohled z oceli. Jsem trochu unavená, hledám naději na listech. Něco nového o Bomberovi? Ne, v databázi o něm není ani zmínka. Tak proč nám umožnil sestavit profil DNA, když nás to nikam nezavede? Je to jako s těmi čísly a písmeny. Mají nějaký smysl, ale ani jeden program s tím nic nezmůže. Chci ho najít, chci vědět, co ví o Jean. Poslyš, vím, že je to eticky trochu diskutabilní záležitost. Ale chci, abys porovnal jeho DNA s DNA všech našich zaměstnanců. Přece nechceš podezírat někoho od nás. Ví to tolik o mé minulosti. Moje zvyky, naše techniky práce. Když vezmu naše laboranty a techniky, může nás tu dělat tak kolem 50. A někteří přišli nedávno, pořádně je neznáme. Začínáme poradu, jdete? Takže tady je Lořino bydliště, v 15. obvodě. A tady? Místo, kde jsme ji našli, park Saint-Cloud. Víme, že z bydliště odjela na skútru, ale v parku skútr nebyl. Přišla pěšky. A teď, jak dlouho mohla jít? Maximálně 2 hodiny ve stavu, v jakým byla. Takže vytyčíme 4-kilometrovou zónu kolem bodu, kde jsme ji našli. Žili? Také víme, že v té zóně došlo ke 2 výstřelům. Ale podle Morána tam minulou noc nikdo střelbu nenahlásil. Jestli je neslyšeli, tak k tomu došlo v oblasti s malou hustotou obyvatelstva. Což vylučuje město a blízké periferie. A zbývají průmyslové zóny. Odpovídá to nálezu na bundě. Ano, písek, jíl, kaly, pH povrchu kolem 7,5. Podle mě to bahno musí pocházet z nějakého rybníka. V celé oblasti je pouze rybník Koro, nedaleko Ville d'Avray. Rybník Koro, les a průmyslová zóna. To by mohlo být naše místo činu. Fajn, řeknu Moránovi, ať tam pošle hlídky. Laura musela nechat skútr někde tam. Vaše informace seděly, její skútr jsme objevili hned. Takže neměla důvod ho schovávat. A vevnitř? 2 mrtvé. Tak tady Laura strávila večer. Ano, a na rozdíl od ní jsou tihle mrtví. Známe totožnost? Jo, našli jsme u nich doklady. On je Arno Weber, ona Stephanie Galánová. Podle sousedů tu skvotují už půl roku. A čím se živí? Muzikou? Do hudby asi dělají, ale jestli je to uživí... Našla jsi něco na tělech? Posmrtné skvrny, rohovka ještě beze změny, takže smrt nastala před 15 až 48 hodinami. A tohle je také zajímavé. Před smrtí došlo k zápasu. Nevím, jaký to byl motiv, ale o loupežnou vraždu nejde. Je tu taška s penězi. Nejmíň 10 000 euro. Hele, 2 nábojnice. Myslíš, že jsou zložený pistole? 7,65, je to stejná ráže. Marku, pojď se podívat. Gravitační kapky krve. To nemůže být z jejich těla. Zabili je na druhé straně místnosti. Co myslíš, odkud můžou být? To hned zjistíme. Tady je jedna. A další.
Lora krvácela z nosu. Určitě. Jo, to by vysvětlovalo gravitační kapky. Pěkná zásoba prášku. Jestli si vzala tohle, tak potěš pán Bůh. Směs metamfetaminu a extáze je možná ještě horší než kyanid. Laura asi na sáček sáhla, je tady skvrna. Jako ta, co měla na prstu. Před chvíli jsme hádali, z čeho ti dva žili. Už je to jasný. Muzika to nebyla. Někdo potom dupal. A nebyl to žádný hubeňaur. Dva a 40. Takže měří tak 1,75 m až 1,85 m. On to není. Ani ona. Ani Lore. V noc vraždy tu byl ještě někdo další. Někdo, kdo se popral s Arnoldem a poškrábal ho na krku. Čtvrtá osoba. Střelili ho z bezprostřední blízkosti. 20 centimetrů. Projektil vnikl do hrudi tudy, perforoval aortu a pak se zavrtal do lopatky. Pokud jde o mladou dámu, ta neměla větší štěstí. Střela vnikla tudy, na úrovni sterna a nakonec skončila v páteři. Ne. Dáreček pro Malika. Jsou trochu poničené od kostí, ale na balistickou zprávu to stačí. A co toxikologie? Pozitivní. Oba spolikali totéž jako Laura. V menší dávce. Byli na drogování, ale ne na kaši. Rozdíl je nepatrný, ale jedna věc je jistá. Ona byla natolik při smyslech, že mohla vystřelit. A jak to víš? Na ruce měla stopy po střelném prachu. Cože? Ona střílela taky. To může změnit spoustu věcí. Sejmula si otisky? Tady jsou. Neidentifikovaný otisk na pažbě Berety. Jo. Mám tady schodu. 12 bodů. A teď se drž, Marku. Otisk je Stefany Galánové. Ukazováček. Proto ten střelný prach na ruce. Ano, Laura nebyla jediná, kdo z pistole ten večer vystřelil. Stefany střílela také. Na Arnolda. A potom Laura zabila Stefany. Ne, Marku. Beretou nikoho nezabili. Podívej. Tuhle beretu držela Laura v ruce. Je to tak? Mm-hmm. A tohle je jedna ze dvou nábojnic na místě činu. Tady mám střelu 7,65. Sedí to? Bum. A tohle je jeden z těch projektilů v tělech. 9 mm. Arnold a Stefany nebyli zastřeleni beretou. Jiné nábojnice jsme nenašli. Buď je sebral, nebo jde o velký bubínkový revolver. Tak to je první dobrá zpráva. Jsem rád, že Laura nezabíjela. Všechny zabila čtvrtá osoba, která byla na místě činu. Neznámou zbraní, ráže 9 mm. Ale máme i dvě nábojnice z Berety. Kam se poděli projektily? Možná zbloudilé střely? Maliku, střela nikdy nezabloudí. Jo. Pojď, malička. Neboj se. 7,65. Tak, Stefany, co pak jsi dělala?
namířila a vystřelila. Sakra. Ho, ho, ho. Ano, Maliku? Mám důkaz, že Stefany skutečně vystřelila z Berety obě rány. První byla výstražná a skončila ve stropě. Druhá byla na ostro a zavrtala se do trámu. Takže minula. A on ji zastřelil. A pak i Arnold. Ano. Maliku, Igo něco chce, ahoj. Jasně, čau. Marku? Poslouchám, Igo. Mám něco k bomberově DNA. Už běžím. Jerome Roden. Kdo je to? Bývalý vědecký pracovník. Dělali jsme s ním na atentátu nad El Kerifem. Myslela jsem, že bomber patří ke komandu, ne že je z RIS. To jsme si mysleli všichni. A proč by ten Roden šel po Markovi? Počkejte, to je nesmysl. Jerome Roden je přece už 2 roky po smrti. Byl specialista na balistiku a výbušniny. Poslali ho do Afghánistánu na expertní misi a zemřel při výbuchu budovy nadspané Pentritem. A DNA, kterou jsme našli na dopisu, ta byla jasně jeho. Komparátor se neplete. Jerome Roden znal laborku perfektně a ví všechno o El Kerifu. To by sedělo. Navíc by měl i osobní důvod být na mě naštvaný. Je po smrti, Marku. Viděla jsi tělo? Viděla jsi ho? Nikdo ho neviděl. Lidi z ministerstva ho ani nemohli repatriovat, protože vlastně nebylo co. Je možné, že získal v El Kerifu informace týkající se Jean a schválně mi je nepředal. Připustme, že je naživu a pokusme se ho najít. On chce, abychom ho našli, jinak by nám nenechával indicie. A jednu jsme nerozluštili. Kód na kouscích niklu. Je v něm místo setkání. Tak se na to vrhneme, musíme to rozluštit. Ne, dokud neuzavřeme případ Lori, bude na tom dělat Igo. Je v kryptografii nejlepší. Natali, ty se ještě zaměř na analýzu DNA. Když Mark říkal, že ten Roden měl dobrý důvod se na něho naštvat, co tím myslel? Před 5 roky jmenovali Marka šéfem laborky, ale podle služebních let na to měl právo Roden. Počkej, tohle jako motiv moc neobstojí. Ne, o to nejde, ale je tu ještě něco. Před 2 roky ministerstvo požádalo Marka, aby vybral někoho z týmu na misi v Afghánistánu. Specialistu na výbušniny, který by pomáhal při odhalování teroristických sítí. Takže vybral Roden? Jediný odpovídal požadavkům. Roden odjet nechtěl, ale nakonec ustoupil, protože hrozilo, že by musel odejít. Takže podle něho je Mark zodpovědný za výbuch, jehož se stal obětí. Žil život za vlast. Aspoň jsme si to do dnešního dne mysleli. Marku, nechceš něco sníst? Když na to nepřišel i... Já na to tuplem nepřijdu. Použili jsme všechny známé metody na odhalování šifera, bylo to k ničemu. A co když je to jen léčka? Ne, to není jeho styl. On si všechno propočítá na milimetry. Ne, určitě to má nějaký význam. Možná i bez kódu. Stačí najít pořadí a správný klíč. Na co si to hraje, pro boha? Co tak může vědět o Jean, že je živá? Ale jestli ano, proč o sobě už 5 let nedala vědět? Marku, možná Roden o Jean neví nic. Vůbec nic. Jen blafuje, aby tě tím víc vydráždil. Já vím. Ale i kdyby to bylo 1 ku milionu, že něco ví, na tu schůzku bych šel. Ale on tě chce zabít, ne ti pomoct.
Maliku, Natali, když řeknu neopren, co mi odpovíte? Lepidlo? Ne, v pevném stavu, spíš jako jemná pěna. Obecně ho využíváme kvůli jeho elasticitě na kryty, na počítače, na pouzdra k foťákům. Ne, to nebude ono. Našel jsem ho na náramku Arnoldových hodinek. Neopren se používá na některé druhy značkového oblečení. Natali, najdi mi firmy s tímhle vláknem. Jistě. Možná už mám toho čtvrtýho. Naše dvojka založila kapelu ještě s jedním lotrem, jistým Guillaumem Campanem. Známej dealer seděl zadržení a kšefty s drogama. A tenhle lump je možná náš čtvrtý člověk. Pokud je ten Campano naším čtvrtým člověkem, šlo o vyřizování účtů mezi dealery. Pokud to tak bylo, proč nezlikvidovali Loru? Možná tam nebyla, myslím, v místnosti. Když jí začala téct krev z nosu a odešla na záchod. Lora je v koupelně, když přijde Campano. Chce jim vzít peníze. Tohle si beru já. Na to zapomeň. Arno se mu v tom pokouší zabránit a poperou se. Klid, nebudeme se hádat, no ne? A oba zastřelí. Jenže něco tu nehraje. Co? Zabije Arnolda a Stefany, ale proč si nevezme peníze, pro které vlastně přišel? A to nemluvím o těch drogách. Snad nám nechceš namluvit, že ten sáček s práškama ti nic neříká. Ne. Co si vyrobím, nepřijde můj prach. Mám to jen pro vlastní potřebu. Jasně ovšem. Radím ti, abys nedělal chytráka. Měl jste tuhle bundu včera? Jasně, ta je moje. Je to neopren, značka? Kings. A proč? Chcete adresu obchodu? Chcete změnit styl? Arno se včera s někým poprl. Pane Campano, našli jsme tento kousek neoprénu pocházející z bundy značky Kings na Arnoldových hodinkách. Jsem si skoro jistý, že je z té vaší. Co vám nakecal Arno a Stefany? Když jsme je našli, nebyli zrovna moc ukecaný. Co to je? Co to má znamenat? Kdo to udělal? Proč jste se pohádali? Kvůli prachům? Arnold ti nedal podíl z kšeftu, že? Tak jo, já to vyráběl, oni prodávali. A inkasovali prachy. Ale šíleně prachy rozhazovali. Na co ten stůl? Mohl se zeptat, než si to koupil. Navíc tu prachy necháváte válet. Dělej, vypadni. Postarám se o ně. Co to děláš? Jdu pryč. Nech to bejt. Nechtěl jsem ty prachy šlohnout, jenom je schovat, aby neutráceli jako blázni. A došlo ke rvačce. A teď mi vysvětli, proč ze tří lidí, co byli v místnosti, jsi jedinej, kdo to přežil. Měl jsi bouchačku, že? Bouchačku? Jakou? Ne, neměl jsem ji. Měla i ta hysterka, co jí ruply nervy. Nech to! Vystřelila jednou, ty jsi to nepochopil, tak vystřelila po druhé. Ne, já jsem hned vypadl pryč. Po druhé na vás nevystřelila? Jasně, že ne. Vypadni! Padej pryč! Jasně, už jdu, Stef, jen klid. Tak jo. Strčím tě do vazby za zabití, Campano. Já je nezabil, já to fakt nebyl! I kdybys byl čistý jako Lilie, v nemocnici je holka, co málem umřela kvůli jedu, co vyrábíš. A tohle, to popřít nemůžeš. Jaký je? Dostane se to. Nikdo mi to nepotvrdil, ale jsem si tím jistý. Jestli se to povede, co s ní uděláte? Pošlete ji do vězení? Ne. Můžete si ji vzít k sobě. Nikoho nezabila. Nikoho. Kousek látky na Arnoldových hodinkách je z Campanovy bundy. Podívej, jasná díra. To potvrzuje, co nám řekl. Rvali se, v čem je problém? V tom, že na rukávech jsme nenašli ani stopu po střelným prachu. Třeba ji vypral. Ne, vždyť je dost špinavá. To znamená, že nevystřelil jedinou ránu. To by bylo snad poprvé, co mluví pravdu. V každém případě on jejich vrahem není.
A pokud Campano z bouchačky, co zabila Arnolda a Stefany, nevystřelil, znamená to, že ten večer tam přišla pátá osoba. Zopakujeme si to bod po bodu. Laura přijíždí jako první na místo činu, Žili? Je půl jedný v noci, když přijíždím k Arnoldovi a Stefany. Jsou to mý dodavatelé. Jdu si koupit amfetamin. Nechám skútr venku a vstoupím do domu. Objednám si drogy a sednu si do křesla, abych se uklidnila. Stefany jde někam pro zboží. A já zatím Arnoldovi zaplatím. Když se Stefany vrátí, dá mi mou dávku prášků. A já, protože mám absťák, si hned pár vezmu. Po chvíli se mi udělá špatně. Krvácím z nosu, tak vstanu a jdu do koupelny. Dobře, Laura je tedy v koupelně. Přichází Campano. Ty, Maliku. Pohádám se s Arnoldem, seberu prachy a v tom po mně skočí. Pereme se a najednou Stefany vystřelí do vzduchu. Bum, a já padám pryč. Ale bez peněz. Výborně. Ty během té doby, Loro, v koupelně všechno slyšíš? Jo, plus mínus, ale jsem úplně mimo. Ještě pár minut tam zůstaneš a přichází pátá osoba. Tentokrát skutečný vrah. Ty, Natalie. Mám sto chutí to tam všechno rozmlátit. Vejdu tam a kráčím rovnou ke stoličce, na které leží sáček s amfetaminy. Hodím ho na zem a rozdupu ho. Jenže si nevšimnu, že ta holka má zbraně na dosah ruky. Neváhá a vystřelí na mě. Ale není úplně při smyslech a mine mě. Naopak, já ji trefím a zastřelím i Arnolda. Když jsem to tam tak pěkně vyčistil, můžu v klidu odejít, aniž bych si všiml Lory, která je pořád v koupelně a o jejíž přítomnosti nemám ani páru. Loro, co uděláš? Za nějakou dobu se přece jen rozhodnu vrátit. A uvidím mrtvého Arnolda a Stefany. Oh! Mám v hlavě zmatek, stále jsem pod vlivem drog. Snažím se s nima pohnout, abych viděla, jestli ještě žijou. A přitom se jejich krev dostane na moje tričko. Dojde mi, že se nedá nic dělat. Dostanu strach? Vidím, že Stefany má v ruce pistoli, tak ji vezmu a úplně zmatená uteču pryč. A necháš tam skútr? Jo. Teď už víme, jak šly události za sebou. Je tu jeden malý problém. Při naší rekonstrukci se Laura nedotkla sáčku. To je celkem logické. Arnolda a Stefany sotva znala, byli dodavatelé. Sama by si nic nevzala. Ale jak se v tom případě dostala na sáček skvrna po modré barvě? Jo. Kdo další mohl mít takovou barvu na rukou? Co, Laura? Jenom klid. Nic se jí nestalo. Můžeme dál, pane? Co hledáte? To se hned dozvíte. Co je to? Jmenuje se to Markýzův test. Jednoduchá látka složená z kyseliny sírové a formaldehydu při kontaktu s jistými drogami mění barvu. A jak to souvisí s mojí dcerou? Vyznáte se v metamfetaminech? Ty bohužel poslali vaši dceru do nemocnice a vás pošlou do vězení, pane Lagrange. Brala drogy dlouho? Chtěl jsem, aby to skončilo. Aby pro Loru už žádný drogy nebyly. Tak jsem tam jel. A ty seš kdo? Na stoličce byl. Za to musíš zaplatit. Sáček plný prášků. Co ty seš záč? Rozčílilo mě, že mě napadlo. Zlobe! Brzy! Tím svinstvem zabíjíš moje dítě!
byl konec. Nedalo se to napravit. Tak jsem odešel. Nechtěl jsem Loru ztratit, chápete? Zůstala mi jenom ona. Nikoho už nemám. Ano. Už to mám. Roden poslal souřadnice. Dělal si z nás... srandu. A výsledek? Takže E pro zeměpisnou délku a N pro šířku. Ověřuju to. Jde o Avenue de Rosier v Saint-Maur de Fosse. Kde jsi? Dole s Moránem. Hned přijdu. Čekám. Vypadáš divně. Špatná zpráva? To ještě nevím. Mám podrobnou analýzu Rodénovy DNA, je na tom špatně. Jak to? Pokročilá rakovina. Umře? Ano, a už hodně brzo. Takže nemá co ztratit. Pierre, Mark s tebou nebyl? Byl, ale měl telefonát a hned zmizel a vypadal hrozně divně. Kruci. Maliku, žili! Co se děje? Mark jde rovnou na porážku. Ahoj, vampiry. Odlož zbraň. Nechceš vědět, proč jsem tě sem zaved, než mě zabiješ? Jestli jsi se mnou chtěl jenom mluvit, tak proč jsi zabíjel nevinné lidi? To jsou jenom vedlejší škody. Jako u mě. Podívej. Tohle je taky taková vedlejší škoda. Vidíš? To nesouvisí. Ale souvisí. Když jsi mě poslal do Afghánistánu, ani ses nezamyslel nad možnými důsledky. Nemohl jsem to předvídat, to víš. Podívej, moje smrt tě ze spaní určitě nebudila. Muselo se ti vlastně ulevit, že jsem umřel. Tak co? Rodene, to je absurdní. O tom jsem diskutovat nepřišel. Přišel jsem, jak jsi chtěl. A teď mi řekni, co víš o Jean. Je naživu, je to tak? Odpověz, Rodene! Řekni, co víš o Jean! Mluv! Odpověď na tvou otázku je tady uvnitř. Otevři to. Bojíš se to otevřít? Dělej.
Ty vůbec nic nevíš. Jen blafuješ. Nemáš k tomu odvahu? Chceš mě donutit, abych to udělal já? Jdeme spolu, vampiry! Slyšíš nás? Ano. Dobrý, cítíš nohy a ruce? Jo, to bude dobrý. To bude dobrý. Měla jsi pravdu. Měla jsi pravdu. Jen blafoval. O Žan nic nevěděl? Ne. Nic. Jen mě chtěl vzít sebou, abych šel s ním. To byla jeho pomsta. Marku? To je Žanin prstýnek. V českém znění dále hráli Martin Zahálka, Martina Menšíková, Petra Hobzová, Josef Nedorost, Kateřina Lojdová, Jiří Knot, Michal Holán, Veronika Bajerová, Petr Burian a další. České znění připravili překlad Radek Zíbar, dramaturgie Michael Málek, mistr zvuku Zdeněk Dušek, asistentka režie Hana Zapletalová, vedoucí produkce Lucie Matoušková, vedoucí dramaturg Alena Poledňáková, šéf-producent Vladimír Tišnovský, dialogy a režie českého znění Mikuláš Pánek. Česká televize 2010.